Ukáž, kde máš hlavičku. Tam. Ukáž, kde máš uška. Tam. A druhé? Tam. Kde máš očko? Tam. A druhé očko? A kde máš nožtek? Zári, kde máš nožtek? Tam. A pusinku máš kde? Tam. A náušničky? Tam. A druhú náušničku máš? Tam. A vlásky máš kde? Vlásky, nepapaj to. Tam. Kde máš nožičku? Aj druhú? Máš dve? A ručičku máš kde? Tam. A laktík máš kde? Tam. Tam je ramienko. Kde máš laktík? Tam. A kde máš kolienko? Tam. Áno. A druhé kolienko? A kde máš prsíčko? Tam? Tam máš prsíčko? A kde máš pupok? Kde? No kde je pupok? Tam. A brúško? Tam. Zlatičko moje. A pošli mi pusinku. Belku. Tak, krásne. Pozor. Pozor. Cvičíš? Áno? Máš auto? Ukáž, aké máš autičko. Ukáž, aké máš autičko. Tam. Povedz červené. Červené.